To je za spařák, co Božko? Se mi z toho normálně opotili ponožky, Maruš! Ty vole, já se podívám jak ta koňadra! Až dojdu dom, tak se naložím do kádi jak znojemská okurka. Tak co, brouku, jak to šlape? Dobrý, až na to vedro jak Mordor to jde. Do psí mateři, dneska ti to sekne, kotě. Prostě řekni rovnou, že chceš kopulovat ty vošouste. Poslouchej, ženská. Jestli budeš takhle chytrá, tak já nahrám si. No, ale i tak tě zastihne žal. Neboť mou jávu pekel zastihli filcky. Tak si vem břitvu, abych se oholit. Přežil jsem mor, tak přežívaj tohle. K sakru, ta má zadnice jak skříň. Nesnáším tyhle dveře, proč jsme si radši nekoupili korálky? Jindro! Vysmahni z té postele! A už by si konečně mohl koupit vlastní barák! Mamo... Slyšel, Zo? Radši bych ho nesrala. Teďka vstaň, máš rolík s paštíkou na stole. Počkej, co to je? Nic. Ty si pícháš. Ksakru, Jindro, ty jsi psotík. Kolikrát jsi ti říkal, aby jsi nedával pervitin? Nic není. Jsem se netrefil, no co? Ty seš tak tupej, že si neumíš ani píchnout správně jehlu. Měl bys radši šňupat fistech, to je bezpečnější. Kde jsi vůbec za prachy a pervitin? Kdy jsi naposledy viděl moji sestru Kristýnu? Jenom se jim pral do bordelu, to je všechno. No, stejně za chvilku s tvým otcem budem píchat, tak si uděláme novou. Teď běž, musím se oholit. No dobrý ráno, ty blbštajne. Dneska po tobě budu potřebovat jednu službičku. Včera jsem doženul posledního pěstuna, takže potřebuji koupit novýho. Jakýho přesně? V krčmi u jídlo mají ten letrový braník za 3 groše. Tak tam skoč a dones mi rovnou 3. A dáš mi na to chechtáky? Ty chceš chechtáky, jo? Prodal se naši dceru do nejvestince za více jak 100 grošů a konec všechno utratí za pervitin? Hezky se vrať k tomu rejžožroutovi Kundešovi, co ti ten matroš prodal a vem si od něho ty prachy zpátky. Prostě mi dones braník a nekecej. Kundeš? Jak víš, že jsem to koupil u něj? Ty snad taky fetuješ? A co ses myslel, ty lopaťáku? Že jsi tady jediný, kdo z tej píchá pervitin? Když od dětství si já i tvoje matka pícháme pervitin, stejně jako ty jeden cucáku. Takže z něho chceš i svoje prachy? Chápu dobře? Přesně tak. Vytřískli toho žuťáka všechny prachy, co u sebe má. Jeho zboží dětství ze starou belu. Já věděl, že to byla mítka. Dobře. Zmlátit, zbušit, sebrat prachy. Chápu, otče. A podpálit. Nezapomeň mu ke konci podpálit tu jeho chatrč. Když prodává omítku, tak si nezaslouží mít ani vlastní bydlení. Ale jinak jsi to řekl celkem vystiže. Tak mě nesklam. Neboj, pan tátu, nesklamu. To je můj syn. Já si mezi tím zadovádím s tvou matkou. Tak už běž. Bůh ti žehnej, senátore. Bach, čus. Koniší, Wakundich-san. Co ty chtěla? Přišel jsem na reklamaci toho perníku, takže nasol zpátky prachy. Ti nasolíle a políbila mi plděl. Mohl bys aspoň zaplatit za ty jehly, co jsi mi dal. Byly úplně na nic, celý jsem se dořezal. Aspoň 20 grošů bys mi mohl vrátit. Kolikrát já říkala tobě, že reklamace nevidí, moje zboží kvalita, takže ty nasil ty honipdy. Poslouchej, vím, že mi skoro ani nerozumíš, ale když prodáváš omítku místo pervitinu a další sračky, tak se nediv, že to chci reklamovat. Nebo abys tomu rozuměl. Vítat pán peníze, nebo já vás být do němoty. Ty tu pozmini, ty budeš vyhrožovat mě? Teď ti ukázal, jak vypadá kung fu, můj sensei byl Jackie Chan. A jo, pojď ty curaku, pojď si pro dusku, pojď ty zbdy. Ty chuju mani, ty jsi zaludný. Velmi náročný.
Dobí, dobí, nechat ty mě. Tu máš všecky prachy, co já mít. Nechat ty mě na pokoji, prosím, pan Indra. Měl už být hodný. A podpálit. Nezapomeň mu ke konci podpálit tu jeho chatrč. Čus, máte braník? Ten litrovej, ten máme. Jasán, buď tak hodná a dones mi tři. Pak bys měl přestat chlastat. Díkec. Co děláš večer, Indro? Že bychom dali Netflix and chill? Počkej, mám otázku. Žijeme v 15. století. Žádný Netflix neexistuje. Ježíš, Indro, ty jsi takovej kufr. A jo, počkat. Už mi to došlo, budeme snívat na Prima Cool. Ano, Indro. To jsem přesně myslela. Radši bys už měl jít. Proč? Přece nechceš, aby ti to pivo steplalo. Sám víš, že to pak chutná jak psích canky. A ty shodou okolností víš, jak chutnají psích canky. Ty prasy jedno nevycválený. Na mou obranu jsem byl opilej. Myslíš ty dvě nealko piva? Dost. Tak jsem si spletl staropraven a psích canky. No co? To se stává. Souhlasím, v těch dvou není rozdíl. No konečně. Konečně jsi to přiznala. Na to se napijem. Božkov peppermint. Zelená, tak to se těš na večer. Už se těším, až mě čoukneš. To se vsaď, že tě čouknu. Bylo na čase. Máš ten braník? Zmlátit, zbušit, podpálit, braník, všechno. Tož dobrá, synu. Večer se ožerem. Super práce. Dobrá. Pojď. Složíme si vlastní meč. Koukej na tu krásku. To jsem štípl sousedovi. Co to vůbec je? To je část sílce, ty tupče. Učím tě kovařinu od narození a ty víš úplně hovno. Víš aspoň, co je tohle? A ne, pokebal to fakt opravdu není. No co vyjíráš, jak teplá sojka? Nažel výheň a vrhneme se konečně do toho. Jo, no a to. Jinak co kundeš? Jak to s ním bylo? Dostal pořádně přes zubů nebo jak? Celkem jo. Celkem? Odpoledne byly zvony kostela, což většinou znamená, že někdo ve vesnici nedávno zemřel. A taky jsem se doslekl, že Kundeš je mrtev. Jsem na tebe hrdej, snu. Běž se za odměnu šlofíka. Tak dík, otče. Když tak mi večer zbuď, mám potom rande. Dobrou noc. Musíme, jestli funguje mikrát. To je dneska pařák, co bařino! Prostě řekni rovnou, že chceš kopulovat, ty vošouste! Starý, hnusnej, nevím, nenávidím tě, proč jsem ti tě vůbec bral, ty kundo! To je zase pařák, co božka? Ano. Čoukni mě! Myslíš ty dvě nehalko piva? Tak ty pasuji a posaď se mi sem, tak posaď se.